První záchytný bod, otázka za 10 tisíc. Která z těchto zemí není sousedním státem Francie? Za A Belgie, za B Německo, za C Portugalsko, za D Španělsko. Když si to představím na mapě, ta Belgie je hodně na severu, čili za A. Za A myslíte? Víte, co se může stát? Pád na nulu? Jako do toho Španělska bych se chtěl podívat a vím, že musím jít přes Německo, takže... Trváte na Ačku prostě. Definitivní rozhodnutí vaše. Ano. Dejme tedy Ačko. Belgie. Ta jižní oblast Belgie se nazývá Valonsko. Ve Valonsku žijí lidé, kteří mluví francouzsky. A správná odpověď bohužel je C-čko Portugalsko. Belgie sousedí s Francií právě na severu Francie. Tak. No, já vám nedám nic, jediné, co pro vás mohu udělat, je, že vám potřesu rukou za chviličku. Manželka se tváří zaraženě, asi ani nedivím, nebudu se vás na nic vyptávat radši. Takhle to někdy dopadne prostě. Berte to tak, jak to je. Mějte se krásně, naschledanou a šťastnou cestu.